Aerofest podcast. Ahoj, já jsem Petra a vítám vás u další epizody Aerofest podcastu. Podcastu, kde se věnujeme nejen největšímu erotickému veletrhu v Česku, pražskému Aerofestu, ale zejména spoustě tématům, které souvisejí s erotikou, vztahy, intimitou. A dneska tuším, že to bude s mojí hostkou, kterou za chviličku představím, hodně intimní. A je to moje oblíbené téma, samozřejmě oblíbené téma mojí hostky, to by tady jen tak neseděla. A nezapomeňte si samozřejmě kupovat lístky na erotický veletrh, na erotickýveletrh.cz, tam všechno najdete. A sledovat nás na Instagramu aerofest.cz a nebo aerofest_podcast. A stejně tak nás nějakým způsobem určitě najdete i na Facebooku, takže volte, co je pro vás příjemnější. A ještě abych nezapomněla, sponzorem Aerofest podcastu je e-shop Deep Love, kde najdete spoustu zajímavých hraček a pro vaše potěšení deeplove.cz anebo SK a když zadáte do košíku kód podcast psáno s C, tak dostanete 5% slevu, což se vyplatí. Tak, třeba tam možná najdete i nějaké hračky, které budou docela jako fajn i pro to, o čem se budeme dneska bavit, i když nalezneme spoustu hraček i všude jinde. Určitě tady i zmíníme nějaké tipy s mojí dnešní hostkou. A tak, vítej. Alena. Já ti mám jako diva totiž. Já jsem prostě diva, takže moc děkuji za pozvání. Takže to tam necháme, to nevystřihneme. Slečna Diva Dive Club přišla. Dáma. Tak to je vtipné. Tak to tam necháme. To tam necháme, dobře, je to dobrý. Tak to bude takové jako přirozené. To se mi stalo snad poprvé, protože prostě já musím... Diva, že já bych tě představila jako Diva Dive a ty bys si s tím asi byla v pohodě, ale mně to vždycky přijde takový jako neslušný neříkat lidem jménem. A je pravda, že já jsem sem tak vlítla, vlastně hostka už tady seděla a já ani nevím, jestli jsme si řekli jména, my spolu nějak komunikovala jsem i s tvojí, asi jo, ale já jsem ještě do toho telefonovala s kamarádkou, no prostě dvě baby se potkaly a je pravda, že já jsem komunikovala ještě s tvojí kolegyní vlastně, takže vy jste tam dvě v Diva Dive. My jsme tam dvě, kolegyňka ta je teda zrovna na druhé straně planety trošku, ale moc děkuji za pozvání sem a vlastně bych to chtěla takhle ponechat v té ženské vlně, v takové jako trochu hravé vlně, uvolněné, protože to si myslím, že je úplně základní esence pro to naše téma. To je pravda, takový trošku chaos vlastně, protože žena je trošku a v dobrém smyslu. Jako teď to nemyslím vůbec nějak špatně, že ženská energie, tak jak ji třeba budou vysvětlovat i nějaký šamani a já jsem tyhle věci hodně studovala, tak je prostě chaos, že jo? A přichází tam ta mužská energie buď v nás, anebo v našem muži, ideálně vlastně obojí, nebo v nějakém partnerovi, ona to může být i druhá žena, že jo? A vlastně usměrňuje to, dává to do nějakého, já to vždycky říkám, že to je nějaký koryto, který vlastně dává dohromady tu řeku, to se tam tak volně pluje. Přesně tak, to řekla krásně. A pak jsou to ty vodopády a o těch se budeme dneska bavit. Je to tak. Protože dnešní téma je skvirt. Ano. Tak. Vodní živel je tu. Ale možná vysvětlíme, co je Diva Dive, protože pro ty z vás, kteří vlastně neznají značku, protože to je značka. Je to značka, no. I webovka přímo divadive.cz. Hned řekneme takhle z kraje, aby věděli, kde tě hledat. To samý Instagram, že jo? Tak, co je Diva Dive? Tak, Diva Dive má takový hezký komplexní název. Každá žena si v tom může, nebo i muž, najít něco svého, ale je to ryze český můj osobní projekt, který se časem, protože mám velkou rodinu, hodně dětí, rozrůstal ještě kompetenčně na moji kamarádku, takže teď jsme tam dvě takové síly. A je to můj osobní projekt v tom, abych si vytvořila bezpečný prostor pro své uvolnění, pro skvirt. Protože moje téma je skvirt už vlastně asi 9-10 let, od doby, co jsem se svým mužem druhým. A je to tak silné téma, že jsem byla prostě nucena začít vyrábět deky. A bylo to pro mě jako tak fakt klíčový a vlastně jsem nenašla na trhu nic, s čím bych byla tak jako spokojená, že jsem si říkala, no tak když člověk má potřebu, tak hlavně musí najít to řešení. Takže já jsem začala vyrábět v Česku šité, konkrétně v Brně šité, luxusní deky na skvirtování. Jsou trošku specifické, samozřejmě na trhu je spoustu možností, jak si nějak ochránit postel.
Já jsem žena, která si ráda dopřeje kvalitu, takže jsem se rozhodla udělat takový high-end produkt, který bude nejen jako funkční, ale bude hlavně krásný a bude to moje součást jako interiérového designu 24/7. Bude to v podstatě tvůj přehoz na postel luxusní, který když otočíš, tak si prostě hraješ a nejsou tam žádný bariéry. Je to tvoje safe place. Jo, takže ona je jako oboustranná vlastně. Já jsem je viděla a viděla jsem je na různých akcích a viděla jsem, že vlastně děláte i vlastně v té taštičce krásný. Takže ty si jedáš do té tašky. Jedeš na hotel se svým mužem, potom máš celou mokrou a scákanou. Nemusíš si dávat do kufru k věcem, protože přece by to nebylo úplně ideální, tak máme nepromokovou taštičku, prosím vás, která vypadá, jak kdyby šla na baré nebo na balet. No je úplně jako luxusní, jo, takže potom já jako mám klientky, který to potom nosí fakt na tu jogu si, tu taštičku, takže je to jako multifunkční. A navíc to, co já pozoruju, protože jsem absolvovala nějakou jako mezinárodní takovou školu v rámci jako sex school nebo sex techu a pozoruju, že největší vlastně akcent do budoucna bude nějaký otisk osobní, nějaká osobitost v té hračce, v tvých doplňcích. Takže to, co já bych chtěla na tento trh přinést, je možnost ovlivnit design těch dek a vlastně si udělat absolutně jako autentický kusy, tvoje vlastní, s vlastními návrhama, s fotkama, s čímkoliv, anebo moje vlastní designy, které třeba vzniknou s nějakýma umělcema. Teď konkrétně máme japonskou šungu, která vlastně se i opírá vlastně o erotické japonské umění, které znázorňuje skvirt. Takže to je opravdu už nádhera a je to interiérový prvek, který se nemusíš vůbec bát mít fakt na té posteli nebo na sofa a vypadá jako luxusní doplněk. A to, že to je tvoje sex deka, tak to nemusí vůbec někoho zajímat. Ale rozhodně to není ten produkt, který si dáváš do toho šuplíčku, protože se bojíš, že ho najde někdo, děti nebo tchýně nebo kdokoliv. Chceš, aby byla viděna. Přesně vlastně. Tak, protože diva si zaslouží být viděna. No. Tak já doufám, že teď jsme už v začátku všechny přesvědčili, že proč jako tam běželo takovej ten argument, který často slyším, stačí nějaký ručník, ne? 10? Nebo já nevím, samozřejmě jsou to ty intenzity, se kterými žena se potkává, ale pro ten pocit uvolnění, absolutní, ty se nechceš strachovat, jestli máš teda 1 vrstvu, 2, 3 nebo autoplachtu. Je to sexy? Zní to sexy autoplachta? Asi moc ne. Ještě se pak prodávají takový ty vinylový prostěradla na mokrý praktiky. Jasně. Někomu to možná si vyhovuje, že v tom má třeba nějaký king, protože ono to pak jako zase kloub, že to je na ty mokrý praktiky, na body masáž třeba, ale to je zase něco jiného. Ale ty tam chceš to měkoučko, že jo? Já tam chci zanést to senzuálno, navíc ta deka má 2 strany, jedna je saténová, druhá je plišová, takže si můžu i hrát jakoby s tou matérií, jo? Každá má prostě trošku jako jinou kvalitu pro to tělo. Takže jedna je taky fajn v létě, trochu chladí, druhá v zimě. Takže je to určitě jako multifunkční a hlavně já vždycky říkám klientům a klientkám a klienty teda zmiňuji jako první, protože je to zajímavý, ale můj hlavní zákazník jsou muži. Představ si to. Já si to dokážu úplně živě představit. Já když jsem se připravovala nebo dopřipravovala dneska ráno na tenhle podcast, a dělala jsem si svoje poznámky, tak jsem si tak říkala, no já bych vlastně, se blíží ten Valentín, já teda teď partnera nemám jako, ale jako kdybych ho jako měla a mohla bych si přát prostě nějaký dárek, jako fakt luxusní dárek, protože tam tomu odpovídá i ta cena samozřejmě. Ano. To je dobrý si říct úplně jakoby na rovinu. Je to luxusní deka. Je to luxusní deka, i je to takto nazvaný na webu mimochodem. Ano. A že jako kdyby mě tohle koupil muž, jo, ještě jak se to točí kolem toho skvirtu a my to tady rozvedeme jako téma, protože je tam spousta studů kolem toho, nebo nemusí muže, a vím, že spousta žen, který se mnou o tom mluvili, třeba moje kamarádky to tak mají a měla jsem to tak sama v minulosti, takže kdyby ten muž jako fakt přišel a koupil mi tu deku na skvirt, tak to je prostě, to je láska. Musíš si někam na ten Tinder dát takový do toho medailonku hledám kluka, co mi koupí deku na skvirt. Ale já jsem hlavně říct, že vždycky klientům říkám, tohle není o tom, že už vaše žena umí skvirtovat a vy potřebujete prostě být v suchu. Tohle je proto, abyste si vytvořili bezpečný prostor. Vaše vědomí místo na vaši intimitu.
Já to můžu říct z vlastní zkušenosti. Já jsem opravdu hlavní roli máma 24/7 a pro mě najít si intimitu s partnerem je jako velmi těžká disciplína. Ale právě to, že si na to připravíme ten prostor samotný, že tam dáváme tu deku, kterou si ohraničíme svíčkama, vykuřovadlem, já si to fakt jako užívám jako rituál. Ten celek. Tak to znamená, OK, vstupuji na tohle deku a svět zakončí. Jsme tady jenom já a ty. A už se můžu připravit všema možnýma technikama na to, jak uvolnit své tělo, hlavně mysl, a potom už to jde ruku v ruce a už se potom můžu opravdu jako dočkat i těch vodopádů. Ale je to, řekla bych, ten první krok, připravit si prostor. A záleží na vás, jaké máte preference, jestli tíhnete k těm klouzavým, umělým povrchům, ručníkům, anebo si chcete dopřát luxus. To necháme každém. Dělat si to hezký. A je pravda, že zrovna když se jako vrátíme k tomu skvirtu vlastně jako takovýmu, že je opředenej jako přijde i mýtama a jako nepochopením a různýma reakcema. Já jsem se třeba setkala, když se bavíme o těch mužích, jako že já jsem se nesetkala s mužem, kterýmu by se to nelíbilo. Naopak jsem měla fakt vždycky muže, kteří pamatuju si i jednoho, to jsem byla na takový play party, takže tam bylo jako hodně lidí, bylo to takový jako divoký a cítila jsem se tam jako dobře evidentně a už jsem jako tak jako uměla jako skvirtovat. Musela jsem se to naučit, je to hodně o tom. A on úplně, teď se mu to jako podařilo a teď jako vlastně začal taky jásat, jsme říkali, jako malý dítě, víš, jako že jupí. Je to pravda, je taková třešinka na dortu. A bylo to jako, že prostě tam mužů, i tím, že to možná vidí i v tom pornu, kde to bývá jako častý akt, a může to být zajímavá inspirace, i když ne ve všem asi jako realistická, ale jako inspirace chápu. Ale normálně jsem to probírala dneska s kamarádem a říkal mi, to tak nemusí být, že má spoustu kamarádek ženských, kde se setkali vlastně s velmi negativní reakcí, kde to bylo bráno jako špinavý, jako fuj. A vlastně ještě ten stud kolem toho, který často bývá vlastně spojený s tím, že máš pocit, že se počůráš. Je to tak. A protože to prostě cítíš vlastně, jak to tlačí vlastně na tu močovou trubici, to zrušení, tak ten pocit k tomu jakoby patří a stejně tak k tomu patří pak ten pocit toho uvolnění. Tak když dostaneš takovouhle reakci, tak to asi nemáš spojený úplně s pozitivníma myšlenkama. Je to tak. Víš, já mám pocit, že trošku za to může naše nějaké odtržení z těla. Čím dál větší nedůvěra ve vlastní tělo a čím dál větší potřeba si hledat informace o vlastním těle venku. A vlastně ruku v ruce jde i málo informací o téhle tématice. Teď je to mnohem lepší. Opravdu těch 10 let zpět, když já jsem jako začínala bádat po tom, co to je, tak se mě hodně tříštily tábory ženská ejakulace versus skvirt. Kdybych viděla to, co vím teď, byla bych naprosto klidnější, ale já jsem viděla, že moje množství jako produkované je daleko větší než ejakulace. A skvirt znamená, že jako se vylučuje z močového měchýře a tím pádem se teda počurávám a už tam jako najíždělo tady tohle vlastně, víš. A už jsem se bála a vlastně jsem i já měla ten moment, kdy jsem přestala důvěřovat ve vlastní prožitek a to, že je mi to příjemné a začala tam jako najíždět ten strach a myslím si, že tady ta úzkostná cesta, tady ty obavy z toho, že to je něco nečistého, se už jen jako hodně drží a vůbec je to jako i hodně jako většinový názor podle mě u neznalé populace, protože mají pocit, že to je prostě moč. Protože si to někde přečetli. A samozřejmě součástí je i moč. Ale kdo nezažil, nepochopí. Kdo zažil, ví, že se bavíme o absolutně jako extatické jako říši. No není to prostě nekontrolovaný počurání se. Je to tak. Já jsem to zadala do chatu GPT, mimochodem, ano, aby mi dal, no nebudu to teď hledat, ale dal mi jakoby to rozlišení přesně ženská ejakulace, skvirt a ještě mokrý orgasmus, který by byl takový možná velký jmenovatel, protože já nemusím mít orgasmus mimochodem, když stříkám. Je to tak. A takže tam může do mokrýho orgasmu patřit ten skvirt, nebo prostě nebo i ta ejakulace, ejakulace, takže takový společný jmenovatel. A vlastně bylo tam přesně ta věta, že není to nekontrolované se počurání se, ale je to prostě uvolnění. Ty přesně a extatické víš, uvolnění. že to vypouštíš. No, že vypouštíš. A ty si to užíváš, protože pro ženu v první řadě a mně se moc líbí jako ta
potřeba to uchopit holisticky, potřeba se i na tu ženu dívat nejenom jako mechanického nějakého robota, který vypouští tekutinu, která má nějaké složení, ale pro kterou to má i hlubší dopad. Pro tu ženu je to nesmírný jako emoční uvolnění, takový jako detox. Nám ženám se hodně aktivuje lymfatický systém v tom. Hodně se aktivují ledviny, to je jako extrémní vlastně činnost pro ledviny. Takže my opravdu, já to vždycky říkám, že to je takový botox pro nás ženy. To je tak přínosný prostě, holky. Je to fakt hrozně přínosný. A navíc to můžete i svým způsobem si užívat s tím partnerem. A teď nemyslím jenom v tom sexuálním požitku, ale partner, když potom třeba zkouší nějaké takové pokročilejší techniky, jako například konzumovat ten skvirt, tak si vlastně užívá i ten přínos té tekutiny, protože taoismus, to východní vlastně pojetí sexuality, to má daleko jako peprnější. Mě to vlastně jako baví v tom, že tady to nekončí, výstřikem to nekončí, ale ty vlastně obohacuješ i toho partnera o tohle. Dřív opravdu jsou jako v tantrických záznamech texty o tom, že to pili muži nešli do válek. Je to nektar bohů, nektar života. Jo. A tam, když jako doplníš tady tyhle si informace, tak to má najednou úplně jako jiný koule pro mě, jo. Oproti tomu, když to vidíš v tom pornu zase, kde to je trošku jako povrchní a samozřejmě, ale taky se tam může nějaká pornoherečka užívat, jako, že ne. Já jsem byla na setech, takže byla jsem, myslím, že na docela jako pěkným setu, kde ta herečka je zrovna docela známá tím, že jako to umí fakt a i vystupuje na Aerofestu, takže ji tam můžete zažít. Ale jo. Já vím, že jsi i mluvila v jiném podcastu a já tady strašně ráda zmiňuji jiný podcasty, protože ráda prostě podporuju, takže klidně. Je to fajn inspirace. Rozkročena nad zrcadlem, podcast Zuzky Křížové, která má svůj butiček rozkoše. Já jsem tam dělala rozlučku se svobodou pro svou nejlepší kamarádku, kterou jsem si volala, než jsem si přišla. Tak mimochodem takhle je to propojeno. Takže Zuzku osobně znám, dělá skvělý podcast. A tam si mluvila taky o skvirtu a mluvila jsem si tam o kuňáse. Kuňáze, ano. No, tak ano, těch pojetí vlastně skvirtu nebo ženské ejakulace je mnoho a všude na světě, až na tady ten centrální jako evropský svět, případně jako Severní Ameriku, nebo ten západní svět v tom pojetí novodobém jako známe, tak tam je toho nejméně těch informací. V těch domorodých kulturách naopak jako nejvíc a berou to jako přirozenou součást vývoje ženské sexuality i vývoje partnerské sexuality. A tam se mi moc líbí v té kuňáze to, že vlastně intimní kontakt mezi ženou a mužem je ohraničen právě stimulací klitorisu z vnější části, kdy muž předtím, než začne penetrovat ženu, tak takhle jezdí tou špičkou toho penisu po vulvě hezky a vlastně tím on rozbíhá to prokrvení ženské prostaty a žena ejakuluje bez toho, aniž by jí vlastně vnitřně stimuloval tu zónu bodu G nebo ženskou prostatu, je těch pojetí názvosloví mnoho, můžeme si potom k tomu vrátit nějak a vlastně v moment, kdy ona omokří zdi, tam opravdu bylo jako musí svoje jezero nebo svou řeku vypustit do světa a muž potom je připravený penetrovat. Tak si představ, kolik času ten muž se jí jako musí hezky věnovat. Opravdu, protože zóna bodu G je jako erektilní. To znamená, potřebuje čas, potřebuje se prokrvit, potřebuje čas na to, aby opravdu nabobtnala, byla funkční. Tak to bude třeba půl hodinka nějaké hezké rozkoše předtím. To jsou teda předehry. To je přesně to, co nám chybí, jo. A když máš tu měkkou deku k tomu a to všechno k tomu patří a uděláš si to tam jako hezký, to oni tak v té rvandě nemají teda, v té šaloupce. No. Ale opravdu oni to berou jako takový vstup do toho intimního kontaktu s ženou. A přijde mi to nádherný a rozhodně je to jedna z pozvánek ode mě pro všechny ženy, které už třeba otevřely tyhle brány. Zkuste to s tou venkovní stimulací, protože to je úplně úžasný. To, praktikujeme to, je to super. No a většina žen by asi možná si teď řekla, OK, tak mám nějaký jako hračky, dneska jsou hodně populární, já jsem tady i vzala nějaký stimulátory klitorisu, vzala jsem tady pověstný womanizer, který způsobil obrovskou jako revoluci.
Ale ty tady mluvíš vlastně o tom propojování mezi partnery, že jo? Což bude Womanizer, kdybyste náhodou nevěděli. Tada! Ne, tak jako revoluční hračka, kterou si spousta žen právě dopomáhá k tomu, aby měla vůbec orgasmus, na to už nějaký jako skvirt, mokrý orgasmus, už možná bráno jako vyšší dívčí. No tak co ty na to? Tak pojďme si říct že hračky nás nespasí. Jo, tím bych začala. Na druhou stranu jsou skvělým prostředníkem, jsou skvělým průvodcem na té cestě ke vzrušení. Ale pokud budu mít tohle a řeknu si 20 minut a stříkám, nebude tam nic jiného ode mě, žádný jiný vklad, žádná jiná potřeba pracovat s tělem, tak možná budu zklamaná. Jo, to je dobrý si říct. Já rozhodně podporuji ženy v tom a muže taky, aby pracovali s ženama i s hračkama, ale co si myslím, že je na prvním místě, je vnímat svoje tělo a svoje potřeby. A to nejen s propojováním s partnerem, ale i propojování sama se sebou. Protože ejakulovat nebo skvirtovat, jo, budeme tady možná dneska víc používat termín skvirtování, na druhou stranu ono to navazuje ruku v ruce na sebe, možná se potom zase můžeme k tomu nějak vrátit, protože začínáme teď o těch technik, ale podle mě hodně žen v tom má prostě guláš. A tak co je teda ta ženská ejakulace versus co je skvirt, i muži v tom mají guláš. Tak tam je prostě důležitý opravdu se uvolnit a dovolit si nechat všechno plavat. Doslova. Jo, opravdu si být schopná uvolnit to tělo z té tenze, z té každodennosti, protože ono se to nezdá, ale kdyby se dělala jenom cvičení, že budeš ležet na své podložce, na své dece a každý třeba 3., 4. výdech opravdu se budeš snažit maximálně uvolnit, tak stejně se přistihneš, že máš pořád tenzní tělo. To naše tělo, ty fascie, které jako fakt obalují ty svaly, jsou v dnešní době pod tím obrovským nátlakem nás žen jako v pozoru, neustále. V pozoru, no. Neustále jako jsme v sympatiku, my nejsme prostě uvolněný. Takže ta cesta do toho parasympatiku nám chvilku potrvá. A nemusí to být právě ta hračka, která nás tam instantně dovede. Každá žena potřebujeme jiný čas, jiný nalazení a je to v pořádku. Každá žena máme citlivější jiné erotogenní zóny a je to o tom znát své tělo, umět se zmapovat a možná ještě předtím, než si otevřu ty dveře k tomu, abych si způsobovala rozkoš, poznat to své tělo vůbec jako anatomicky, jako udělat si takový jako mapování toho, kde teda co mám, protože kolik žen si vzalo zrcátko, rozkročilo svoje nohy a tak, jak má Zuz svůj jako podcast rozkročena nad zrcadlem, tak která z vás to udělala, dámy? A ona tam má svatyni v tom obchůdku, když náhodou pojedete do Brna, tak nahoře má svatyně, tam má to zrcadlo, tam se fakt můžete rozkročit. Tam se můžete opravdu rozkročit, ale nemusíte to dělat na první dobrou v obchůdku. Ne, nemusíte, jako jenom kdybyste chtěli. A je to pozvánka určitě mnohem vhodnější udělat to každá v tom svém bezpečném prostředí a udělat to ještě předtím, než budete mít chvilku s partnerem, jo. A možná to máte za sebou samozřejmě, ale jako z mýho okolí já mám tolik kolem sebe žen v tom stejném věku a to mě táhne na 40, který tohle nepodnikli, tuhle první fázi. A tak jak vlastně chceme objevovat další a další vlastně fáze, to už je takový jako výstup na 8000, rozumíš? Jako pojďme začít tou přípravou ještě. A to si myslím, že je klíčová, protože v dnešní době to máš jak se vším, jako k telefonu saháme, protože potřebujeme levný dopamin a u hraček si myslíme, že to bude instantní spása a mokrý orgasmus. Je to instantní spása, tak. Jo, tak to jako je. Ale prostě musíme tam pracovat i s tím vlastním uvolněním a taky s vlastní citlivostí a klaskavostí sama k sobě. A to si myslím, že je úplně zásadní, protože žena, pokud je silně přetížená, pokud je dlouhodobě opravdu pod stresem, pokud zažívá něco traumatického, a to můžu říct z vlastní zkušenosti, protože mám za sebou velmi traumatické období, tak nebude tak jednoduše otvírat tuhle schopnost, tuhle magickou schopnost svou. Bude to pro ní mnohem těžší, protože i ten vztah k tomu tělu se proměňuje nějakým způsobem, víš? Takže pro ženu je opravdu důležité se uvolnit a potom jemnýma technikama, a pokud se chceme bavit teda přímo už o vulvě, o vagíně, tak jsou jemné techniky, jak to místo připravit.
Já jsem zmiňovala, že to je erektilní část, takže opravdu jsou to jemné masážní techniky, není to, vždycky se prostě trošku takový, je to pro mě red flag, jo, vidím ty pár krokové prostě postupy, jak přimět ženu ke skvirtování. Vezměte si toaletní papír, hračku nebo prsty, zaveďte prsty do pochvy 2 až 4 cm prostě na přední straně a už to jede. Ale pojďme si říct, že to takhle nemusí prostě jako zabírat. Na někoho ano, ale na někoho ne. A potom se může stát jedna věc a to, že ta žena si to sama v sobě zavře, protože uvěří tomu nesmyslnému mýtu, že to pro ní není tady. A ono to tady pro ní je, protože každé ženské tělo, které má ženskou prostatu, tak je schopno ejakulovat, potažmo skvirtovat, tím pádem mít i mokrý orgasmus. A ne každá žena k tomu najde tu cestu a to je taky v pořádku. Jo, ale pojďme si prostě říct, že to není exkluzivita tady tohohle jako fenoménu. Je to tady fakt pro všechny. Každá žena může tou cestou tam se pomalu dostat. Mně napadá hromada otázek. Nevím, kde začít. Pojď. Tak za první možná pojďme teda vysvětlit ty rozdíly. Dobře, jo, dobře. Mokrý orgasmus, skvirt, ženská ejakulace. Dobře. Protože jsme to tady už několikrát řekli, tak pojďme to udělat. Ano. Rozdíly tomu dávají hlavně vědecké studie, věda taková, nějaká anatomie a vůbec nějaká mechanika toho toku té tekutiny. Pokud budu vlastně stimulovat bod G, neboli také zónu G, neboli také ženskou prostatu, nebo taky se tomu říká houba, jo, jsou různé názvosloví, jsou velmi, nás můžou mást, co je teda bod, co je zóna. Možná řekněme pro jistotu, kde je, kdyby náhodou někdo nevěděl zhruba. Ano. No. Takže takhle na té přední straně vlastně vaginálního vchodu máme ženskou prostatu. Ta je zhruba dlouhá 2 až 4 cm a jsou 4 typy ženské prostaty, takže my 2, možná máme tu stejnou, možná jinou, ale vlastně ty typy odlišují prostaty, které vlastně mají co nejvíc vlastně na jednom místě koncentrované ty nervové zakončení, tak podle toho se rozlišuje přední, střední, to má takový tvar činky, zadní, anebo vlastně v průběhu celé té prostaty rozmístěný ty vlákna, takže máme 4 typy. Nejběžnější vlastně zhruba se říká, myslím, 70%, doufám, že nepletu ty procenta, opravdu jsou s tou přední prostatou ženy, kdy z toho vznikl vlastně i ten jako naučený nějaký jako návod zavést hračku nebo prsty zhruba 2 až tady 3 cm do pochvy a v podstatě, když potom takhle ohnete ty prsty nebo si vezmete hračku, která má už to ohnutí, tak jste schopna si vlastně nahmatat tu pro vás nejcitlivější vlastně část této zóny. Tuto část, když budete stimulovat, tak ona se bude zvětšovat. Krásně se bude zvětšovat, bude opravdu reagovat. A tohle je vlastně ten první krok, který si může každá žena vyzkoušet. Protože ne vždycky tam bude primární zrušení, které přijde. A někdy tam můžou být spíš protichůdné pocity. Někdy můžeme být trošku zděšené, a to opravdu říkám zděšené, z té materie, z toho povrchu, protože je to takové vrásčité a vlastně si říkáme, co to je? To tam mám? Taková houba. Takový jako vleský oříšek trošku. Teď to zvětšuje jako opravdu. My v momentě, kdy se jako klasicky nějak stimulujeme, klasicky přivádíme jako ke zrušení, často možná ještě přes tu vnější stimulaci, nebo používáme hračky, tak úplně jako nevíme, co a nešaháme tam je. dovnitř. Přesně tolik, tak, no. tohle je velmi specifické a proto bych to každé ženě doporučila. Takže tak jsme u té anatomie. A tohle místo, pokud my budeme stimulovat, tak se v podstatě bude produkovat tekutina, která v té první fázi se jí říká ženská ejakulace. Vylučuje se skenného žlázami, což jsou vývody z té ženské prostaty. Ty jsou vlastně v okolí vývodu vlastně z močové trubice. A toto je taková první fáze. Říká se, že té tekutiny je v řádech jako mililitrů, je to spíš jako jemné uvolnění a podobně. V momentě, kdy pokračujete s touto stimulací a opravdu každá žena je v jiné fázi, nic není jakoby špatně, každá to má prostě jinak ten prožitek,
tak se přelívá do většího a většího vzrušení, do větší prokrvenosti a přichází na řadu skvirt, kdy té tekutiny je tolik, že se vlastně střebává do močového měchýře, odkud v podstatě jde velkým tryskem ven z močové trubice. A v třetí, nebo to není třetí fáze, ale v určitých případech to žena právě nezvládne vypustit a tato tekutina se dovstřebává do močového měchýře a vy potom jediné, co máte potřebu udělat po sexu, je jít se okamžitě vymočit. A v momentě, kdy se budete vyčůrat a kdybyste si udělali ten test, že si opravdu počuráte ruku, olíznáte to, tak zjistíte, že to prostě není moč. Bude to chutnat jinak. Takže to bude váš první jako možná úkol si dovolit udělat tohle. A v momentě, kdy to dokážete vypustit, tak to opravdu můžou být ty decilitry, někdy opravdu až litry, takže to, co vidíte v pornu, tam to samozřejmě může být nějakým způsobem jako nafejkované, ale žena z vlastní zkušenosti, to říkám, je schopna opravdu produkovat nesmírně velké množství této tekutiny. A tato tekutina se i svou kvalitou, i chutí proměňuje s ohledem na ženský cyklus, s ohledem i na to, co do sebe dostává ta žena. Je to v podstatě jak mužské sperma. Ne vždycky to je tak krásně ovocné, šťavnaté, někdy je to trpší. Jo, opravdu se to jako mění. A v podstatě, pokud se podívat na to chemické složení, tak si můžete představit, že z té trochu mléčné, hustší tekutiny, která se vypouští u ženské ejakulace, se tato tekutina ředí víc močovinou, glukózou a je to řidčí a řidčí tekutina, která se právě skvirtuje ven. Ale základ je stejný, jsou to antigeny PSA, PAP a to je vlastně stejné složení, jako je u mužského ejakulátu. Takže to je ten magic. Že jsme se rovní vlastně. Jo, a teď to názvosloví. Takže věda, nebo pokud se budeme opravdu pídit po informacích, tady ChatGPT to správně řekl, rozlišujeme názvosloví. Pro ženu bych chtěla zdůraznit, že by měla na tohle všechno zapomenout. Protože prožitek, který se dostavuje u ejakulace nebo u skvirtu, je pořád ten stejně krásný, může být bez toho orgazmu, jak jsi správně řekla, ale stále je velmi uvolňující. Velmi uvolňující pro tělo. A pokud se k tomu přidá ještě to vzrušení, ještě opravdu ta orgastická cesta, tak je to fakt nádherný. A já mám vždycky pocit, že to je fakt takové propotí do jiné dimenze, kterou jsem ani netušila, že bych na tomhle jako pozemském světě mohla objevit. Pro mě je to tak už jako hluboký vzrušení a řekla bych jako pozměněný stav mýho vědomí. Jo, já už jako se lítám, jako je to fakt prostě už někde jinde. Jako nedokážu si to vůbec porovnat s klasickým jako orgasmem, když už jsem tady. Ale pojďme ženy zapomenout na to, teda jestli ejakulujete, skvirtujete, přestaňte se analyzovat. To je hrozně důležitý a přestaňte prostě hledat ty zkratky, ty několika krukový prostě návody. Zaměřte tu pozornost do sebe, na svoje tělo, na své potřeby, to respektujte a já věřím, že to prostě přijde jednoho dne. Tak je dobrý tam mít toho správného partnera. Já samozřejmě to můžu prožít sama ze sebou, ano. Ale přijde mi, že to je trošku vyšší dívčí, nebo tak mně to přijde, to je moje zkušenost, že dřív, než jsem byla schopná si to udělat sama, anebo dokonce jiné ženě, tak to otevřel ten partner. Partner. A to byl jako takový milenec. Bylo to úplně jedno vlastně. A pozdílem svoji zkušenost. Nemusí být vaše samozřejmě, ale tak to fungovalo mně. Já jsem přesně měla ten typický blok, tak jako má si většina žen, že jsem se říká, ježišmarja, se počůrám. Přesně při té stimulaci, kdy různí muži to snažili různě jakoby udělat a nefungovalo to částečně proto, že já jsem to stopla vždycky. Že jsem si to nedovolila vlastně. A tak přišel ten muž a já už jsem možná i si to trošku jakoby nastudovala, jsem si říkala, abych se cítila dobře, co udělat pro to, abych se cítila dobře, tak jít se předtím vyčůrat. To je jakoby první věc, abych měla tu jistotu, že se vlastně nepočůrávám, že tam vlastně o tohle nejde. Tak to byla jako první věc, kterou jsem udělala. A pak ten muž mě na to tak jako hezky jako i připravil, my jsme se o tom i potom bavili a že on to rád jako vypráví i jiným mužům a jiným partnerům,
že on je takový jako edukátor v tom, i když ideální partner není vůbec teda, ale to je, to pomineme, že vlastně tam je strašně důležitá důvěra. To byl úplný jakoby základ. Takže technika, jako jasně můžeš mít asi špatnou techniku, že budeš prostě šahat někam blbě. Není to úplně o tom, jak máš dlouhý prsty mimochodem. Zažila jsem to s mužem, který měl velmi krátký prsty a bylo to okamžitě. A bylo to proto, že tam byla důvěra a nebyl to můj stálý partner, to s tím taky nesouvisí, ale prostě tam byla nějaká důvěra k jeho mužství, nevím, nějaká přitažlivost, chemie taky s tím související a nějaký moje v tu chvíli nastavení. A že jsem to tak prostě chtěla. Takže to jenom chci jako říct, že jako technika, jo, jako musí to tam být nějak jakoby zahnutý, správně jako neuděláš to takhle. Teď doufám, že se díváte na video, takže tohle ne, jo. Ano. Ale to samotný taky nestačí a pak je to o té důvěře, že on mi tak jako říkal, no jako žádné ženě to jakoby neuděláš, když ti nebude důvěřovat a když na to nebude připravena. Ano. Takže to jsou jako základní věci a zároveň, a já jsem si to tady napsala jako poznámku, že to není možná o tom, že chceš něco té ženě udělat, ale že je to něco, co si ta žena skrze své tělo prožít. Přesně tak. A tohle je jakoby změna mindsetu, která když tam nastane a nastanou, nechci říct ty podmínky, jo, ale třeba část z toho, tak se tomu můžete přiblížit. Je to tak. A ve chvíli, zase moje zkušenost, kdy se otevřely jako doslova stavidla, tak už to šlo vždycky. A já jsem zažila dokonce... To jsi řekla naprosto přesně, jako otevřít stavidla a o to tady jde. Já si pamatuju, já tady hodně sdílím v tomhle podcastu, tenhle podcast poslouchá i moje maminka, zjišťuje o mě věci a ahoj mami. Ale je to úplně v pohodě, protože my spolu sdílíme i tak, protože je to jako krásný vztah, který dokáže mít matka a dcera. Tak to je krásný. A jsem za to moc jako vděčná. A já si jako pamatuju, s tímhle mužem jsem i byla ve swingers klubu. A teď jako tam prováděli tuhle techniku. No a já jsem nemohla přestat. Ale. No. Jo? A to byly kolem jako lidi samozřejmě, já se v těchto věcech trošku jako vyžívám a to tak jako ráda a cítila jsem se tam s ním vlastně jako by dobře. A prostě to fakt nešlo přestat. Takže jako pode mnou byla prostě fakt louže, jako, takže a to jsem se to sotva jako naučila, jako rybník, jako, jo, tak jenom chci tím jakoby podpořit a není to jako asi o věku, ale o nějakém spíš jako v mém případě asi bychom neřekli, že to přišlo s věkem, ale s nějakým jakoby nastavením vnitřním i důvěra vůči mužům a dovolit si to, prostě to prožít. Takže tam musí být nějaká součinnost vlastně obou těch partnerů a pak pro mě asi byla ta cesta, že si to umět udělat sama vlastně. A to si myslím, že zase každá žena má trochu jinak. Právě moje kamarádka, která je na tady až vzdáleném ostrově na Srí Lance, tak zase si našla tu cestu ke skvirtování sama ze sebou a s partnerem to má takový jako fakt opravdu velmi výjimečný, pokud to přijde. Ale máš pravdu, že to může být trošku oříšek z hlediska opravdu jenom jako té stimulace a schopnosti se správně sama sebe dotknout, takže vždycky dobrý si opravdu na to udělat i ten jako setting, jako vypodložit se dobře, protože někdy to může být oříšek, hezky to jako zahnout a proto jsou skvělý i ty hračky. Tady k tomuhle, určitě jo. Tady jsou nějaký, jako koukám, vibrační. Já teda mám ve velké oblibě dilda klasický, protože mě samotnou prostě vibrační hračky odvádí sama od sebe. Mě ruší ta vibrace, ten zvuk úplně strašlivě a vlastně zjišťuju, že to je zase další stimul navíc, který já chci udělat a chci tam být jenom sama ze sebou v ten moment a vnímat víc a víc svoje tělo, což ta skleněná nebo jakákoliv třeba může být dřevěný dildo, který je taky úžasný, nějaký kovový, tak tam je v tom podpoří. A tady bych chtěla právě zmínit českou značku, která vůbec teda nevypadá, nebo nemá českou image. Je to Ona Lifestyle, která teda vyrábí tyhle skvělý dilda v Americe, primárně pro americký trh, ale myslím si, že se už konečně snaží expandovat na domácí český trh.
v blízké budoucnosti a tam bych řekla, že je to fakt jako velmi dobrý parťák pro hrátky sama ze sebou i ty partnerský. A já v tohle jenom budu sdílet jakoby příběh, který jsem si dovolila dát takový task nebo jako úkol mimo muži právě během jednoho intimního večera, když jsem říkala, hele, a tak teď půjdeme jako trošku jinou cestou na tu stimulaci, ty to budeš dělat opravdu tak, jak ti to řeknu, jako krok po kroku, což už dovolilo teda hodně nádechů a výdechů z jeho strany, protože to bylo pomalý a jemný, daleko pomalejší, než by udělal on sám a i tak by ty stavidla otevřel, jo, už jsme na sebe neskutečně navázaní, funguje nám to, ale říkala jsem si, zkusím to opravdu tou cestou, kterou radím těm ženám, jo, kdy opravdu napřed tam byl jenom v tom místě, napřed opravdu jenom se mě dotýkal jako té prostaty a teď jako pro toho chlapa, jenom se dotýkat, to je docela oříšek, jo. A on, a nemůžu jako se hýbat? Hned jako... Ne, nemůžeš se hýbat, já budu jenom dýchat, jo. Takže bylo to fakt velmi zajímavý jako terapeutický partnerský počin. Ale právě potom na mě v podstatě jenom šáhl tou hračkou, když už jsem opravdu byla jako zrušená, no připravená, prokrvená. Opravdu tam zajel jedním tím dildem, teď nevím, jak se jmenuje, myslím, že si to není Raven, a prostě stavidlo probořeno. Já jsem vystříkla takovým způsobem, že jsem si říkala, wow, tak tohle teda jako je pro mě jako velký a rozhodně mě to podporuje v tom ty ženy vést k té sebeobjevovací cestě, protože tam určitě je ten prostor, jo, je spoustu žen, má vlastně mnohem větší možná možnost kontaktu sama ze sebou, než třeba mám já. My opravdu tím, jak prostě žijeme rodinný život, tak máme primárně ty partnerské večery a sama sebe objevuju velmi, velmi jako maličko. Ale každá žena to má jinak a proto bych je chtěla podpořit v tomhle, protože rozhodně můžete ejakulovat a skvirtovat i sama za sebou. Skvěle. A chci se ještě vrátit k tvýmu milenci, který byl teda blbej partner, jsem pochopila, ale milenec skvělej, protože on na to kápl naprosto skvělej. Jo? Je to důvěra v tom partnerství a je to dovolení si. A zase se vracím trošku k těm studiím a k tomu, jako, co se vlastně říká o tomhle fenoménu, nebo co se říkalo. No, jsou to teprve 2-3 roky zpátky, kdy v jedné studii, a na které se, myslím, spolu podílel i český lékař Zlatko Pastor, tak se vyloučila postkojitální pomočení. Do té doby pořád se vlastně jako nějakým způsobem jako počítalo s tímhle pojmem v těch studiích. Takže spoustu žen, když fakt hledalo ty informace, tak se mohly dočíst tohle. A teď v momentě, kdy tam máte tohle, to pomočení a nezažila jste to, tak nemusí třeba pomoct jenom to jít se vyčůrat, i když to je skvělá příprava, ale je to opravdu to velký jako dovolení si v té hlavě. A možná i to, tak se třeba počurám. Tak se nic nestane. Ale je to prostě partner, který mu důvěřuje. Prostě je tam taková velká satisfakce a víš, takový zadosti učinění, že to prostě není. Já jsem to zvládla. A proč se o tom vlastně nemluví víc? Protože tohle je za mě prostě ženská super schopnost. Stavidla, no. Prostě. Jako jo. A zároveň tady nechceme samozřejmě vytvářet tlak. Je to tak. Zase my tady sdílíme nějaké naše osobní zkušenosti, proto já i říkám, takhle to mám já, to je prostě moje, ty říkáš zase, jak to máš ty a v něčem se asi shodneme, v něčem ne a důležitý si najít to, jak to máte jako vy a možná to bude něco z toho, možná to bude trošku jakoby jinak, ale ten společný jmenovatel je tam prostě fakt to dovolení se. Jako, a víš co, já si myslím, že tady nejde o ten cíl a tady jde o tu cestu k tomu, protože díky tomu, že budu opravdu laskavá, zpomalím se, budu víc jenom s tím svým pánevním dnem, s touhle oblastí, tak já zjistím spoustu věcí o sobě. Možná jako některé věci si i vyřeším, které nebudu vědět, že vlastně ještě moje tělo nějak řeší, protože naše tělo má paměť obrovskou. Nejen na věci, které nám lidi říkali, které mozek fakt propisuje do těla a které nás můžou negativně ovlivňovat v průběhu života, ale samozřejmě na i ty milence, kterými námi prošli a všechno tohle se tam ukládá a my můžeme někdy být překvapení, že to je velmi emoční nebo emotivní místo a že s každým třeba uvolněním může opravdu přicházet i velká dávka emocí, často fakt pláče úlevného, kdy se to čistí. Jo. Takže jenom první krok, pokud ta žena si dovolí vykročit
A třeba se podívá do toho zrcátka. Tak to je za mě velký. To bych chtěla jako každé ženě popřát vlastně tohle jenom vidět, vnímat se a vnímat i to místo, že není rozbitý, že není nějak jako divný, protože to tady zmiňuji schválně, jelikož mi několik žen řeklo, já jsem si myslela, že něco se mnou špatně. Že to dole, ještě užívám schválně to dole, je divný, protože je to opravdu tak specifický, že první krok bude možná to fakt přijmout a radovat se z toho, že nám to může něco přinést. A tohle všechno budou ty pidi krůčky k tomu, dovolit si potom i prožívat to v té kráse a v tom zrušení, víš? Tomhle mají ženy trošku jako nevýhodu možná oproti mužům, protože muži si prostě na ten svůj penis vidí, že jo? Když to my si na ní sedíme prostě. Oni se na něho i rádi dívají. No, jasně. Takže je to tak, no. Jo, tak jako chápu, to mám před sebou vlastně, když chodí na záchod, že jo, tak na něj šahají, že jo, když to my prostě, my vypouštíme, no, prostě nevidíme si tam, ale zase. No. Navíc muž a žena mají trošku jinak jako to tělo v podstatě zmagnetizovaný, nebo ta polarita je jinde, jo. Muž má pozitivní jako náboje tady dole a v momentě, kdy jako se díváte a dáváte pozornost jeho penisu, otvíráte jeho srdce. Ano. Ale ženě neotevřete její prostě rozkoš v momentě, kdy bude mít zavřené srdce a kdy bude bolavá. Nikdy to tak nebude fungovat. A jenom jí budete vrstvit ty traumata a bolesti. Takže vždycky, když otevřete ženino srdce, otevřete i ty brány k rozkoši. A tam si právě myslím, že třeba jeden z těch krásných propojovacích jako rituálů, který vůbec nic nestojí, zaberou chviličku, tak je třeba dýchání s partnerem. Kdy naproti sobě sedíš ve skříženém sedu, nebo naopak se na ní můžeš i sednout, že tam je i hezký ten fyzický kontakt. A vlastně japium pozice. Třeba. Jo, ano. A partner do tebe vlastně dýchá svým penisem, jste oblečení, jo, nejde o žádný jako koitus už v téhle chvilku. Ty ho nadechuješ svou vagínou, svou jóny, a vydechuješ srdcem. A tohle krásný vás tak propojí v té jednotě, že tam se právě buduje ta důvěra. Jo? A v momentě, kdy tam je tohle, tak už všechny tyhle strachy nám odpadávají. Je to naprosto přirozený. Samozřejmě tohle není asi úplně jako terapeutické cvičení na swingers party. Jo, ale zase se předpokládá, že asi na swingers party tam jde taková Peťa, která si to prostě chce užít. Ale já jsem tam zažila. Dost. Ale já jsem si tam užila i párkrát jako docela hlubokých propojení, ale ne vždycky, ale docela jako jsem byla jako překvapená, že jako když chceš, tak si tam můžeš najít i toho partnera, s kterým můžeš najít takovýhle propojení. Jo, jenom musíš trošku jakoby hledat a nastavit si to v sobě, co chceš vlastně jakoby zažít, anebo tam jít s tím partnerem a právě s tím milencem, s kterým jsem tam byla, tak jsem tam tyhle ty prožitky prostě měla, protože on i měl tantrickou průpravu, takže a já ji mám taky. Takže potom i v tom prostředí toho swingers klubu vy vlastně nemusíte swingovat s ostatníma, ale protože vlastní dimenzi někde. Tak, přesně tak. A když máte ten kink, vlastně tu úchylku v tom, že jste exhibicionisti, jo, a jste rádi vlastně sledování, tak ti to přidává trošku jakoby na tom vzrušení. Není pro každýho, ale může to být jako zajímavý. Jo. Takže, ale samozřejmě znám jako spoustu lidí, kteří chodí na tyhle party úplně s jiným záměrem a to je jejich věc. Takže. Mně se tady ještě u toho vybavilo jedno téma a to jsou hranice, který hodně souvisí s tou důvěrou v partnera, sama v sebe a dovolení si, všechno je opravdu jako velmi propojeno, ale řekla bych, že ta citlivost k vlastním hranicím a k tomu, že umím říct partnerovi takhle ne, to samozřejmě je jako hluboký téma prolínající se jako sexualitou partnerskou a tou ženskou jako sexualitou, ale tady u toho to taky platí čím dál jako asi víc, protože opravdu zóna bodu G je velmi specifická a v momentě, kdy i my tomu partnerovi budeme říkat, hele, možná už moc tlačíš, je mi to nepříjemný, tak to je taky velký krok. A ne každá žena si tohle dovolí. Jo? Já myslím, že jak se tady vlastně i říkala, jak se naváděla toho svého partnera vlastně k tomu, aby jako zpomalil a že mu to i nemuselo být jako příjemný, protože by nejradši šel jako rychleji, že bych jako opravdu chtěla podpořit všechny jako ženy,
aby se nebáli přesně to, co říkáš, jako nejenom jakoby zpomalit, a ono to není jenom o zpomalení, ale i o tom si opravdu konkrétně jakoby říkat, nebát se trošku jakoby vést v té erotice. Jo, ono to tak zobrazovaný zase v té pornografii, že ten muž je teda vždycky ten dominantní. Já si naopak myslím, že do erotiky vede docela žena. že to tak jako vždycky jakoby bylo, ale naše kultura to trošku jakoby obrátila. A teď jako spousta žen, ne všechny ještě v té fázi, že jsou tak jako schovaný někde a bojí se. A pak vlastně mě chodí do toho sexshopu ti muži, kteří jdou pro ten womanizér, aby jako vyřešili to, že ta žena nemá ten orgasmus a ta žena se tam bojí přijít. Neříkám, že to tak mají všichni, ale těch případů, který jsem vlastně vysledovala, protože já jsem do toho sexshopu šla pracovat proto, že jsem chtěla slyšet tyhle příběhy. A tohle bylo moje jako jedno z hlavních pozorování. A vždycky říkám, já vám mužům nemám jako za zlý, jo? Vlastně je to hrozně hezký, vy to myslíte dobře, většina z nich, ale jako vlastně není to úplně tak jako cesta, že jdu vyřešit tu ženu vlastně za ní a jako fakt se jakoby nebát tam vzájemně komunikovat, když ta žena je stydlivá, a ještě má vlastně, ty jsi to tady zmínila, spoustu jako povinností, teď to na ní padá, něco se jí děje, nějaká životní tragédie, tak jak se vlastně do toho uvolnit a ještě začít komunikovat nějaký moje potřeby? No, tak tohle je samozřejmě jako velmi komplikovaný a těžký. Mě loni vlastně zemřela nejstarší dcera a opravdu jsem zažila jako ty nejhlubší temné noci duše, co si člověk asi ani nedokáže představit. A musím říct takhle jako otevřeně, že právě návrat do intimity byl jako velmi těžký vlastně tam i dovolit si prožívat tu rozkoš a radost. A to si myslím, že může mít problém zažívat i žena, která je fakt jenom dlouhodobě přetížená, která prostě je odpojená sama od sebe, protože je hrozně těžký se navázat sama na sebe a cítit. Já jsem totiž měla největší strach z toho cítit zase zpátky, protože jsem měla strach z té bolesti, kterou ucítím. Na druhou stranu jsem vnímala, že právě to partnerské sblížení je ta nejpotřebnější terapeutická cesta, kterou si potřebuju dopřát nám dvěma. Jo, takže my jsme jako do toho šli a pro nás to opravdu bylo jako velmi léčivý, ale vím, že tam byly momenty, kdy jsem necítila, kdy moje tělo opravdu bylo někdy by odstřižený, nezabírali ty běžné věci, které prostě, kde ta responze byla, kde moje tělo prostě se roztýkalo, kde žhnulo pod partnerem, tak tady prostě bylo, jak kdyby bylo samo mrtvý. A pomohlo mi hodně zase být laskavá k sobě. Jako uvědomit si to, vlastně se zvědomovat, co se děje a že to není špatně. A musím říct, že i ta samotná ejakulace, to skvirtování mě hrozně moc uzdravovalo v tomhle, protože to byly ty světlý momenty, kdy jsem cítila tu radost. Jo, takže řekla bych, že opravdu je asi tady jedno, jaká tragédie, jaká forma vás postihne, ale je potřeba jako si uvědomit, že i jenom ten denní život, jenom ten denní zápřeh je tak silně nepřirozený pro ženu. Nenaslouchání vlastnímu cyklu, nebytí v ženské společnosti, nepodpora komunity obecně, že žena se může víc a víc opravdu odstřihovat sama od sebe. Je dobrý fakt to brát jako zase pozvánku k něčemu jako sebenápravnému, spíš sebeléčícímu než nápravnému, než stopku. To si myslím, že je moc podstatný, protože to tělo samotné nás může i v takových těžkých chvílích jako vlastně podržet a dopřát nám nějakou jako léčivou cestu. No. Mě napadly i nestala, nebo z mýho pohledu, já to posuzuji ze svýho pohledu, že nejsem matka, takže mě nemohla postihnout takováhle tragédie, jako postihla tebe. Ale zažila jsem třeba léčení rakoviny mého přítele, kterým jsme spolu byli 3 roky, on se vyléčil, že jsme dnes jako velmi dobří přátelé, právě protože nás to tak jako projevilo. Vlastně se mi tak jako přemýšlel, jak to ovlivnilo tehdy tu naši sexualitu a intimitu. Samozřejmě to velmi ovlivňovalo, protože chodil na chemoterapie, pak radioterapie a
ono to ovlivní toho člověka samozřejmě jako fyzicky, zdravotně, to je jedna stránka. Ale daleko víc ho to ovlivní psychicky a paradoxně vlastně dokud on chodil vlastně na ty chemoterapie, tak to byl takový jako řád, my jsme věděli, co se bude vlastně dít, tak to ještě jako by šlo, jako fyzicky to bylo náročný a teď mluvím o jeho fyzičnu, teď nemluvím o sobě, ale samozřejmě tam byla nějaká moje jako reakce, kde já jsem měla jako pocit, že vlastně já si nemůžu dovolit tady vůbec být nějak nemocná, protože to, co se děje jemu, je prostě nesrovnatelný, jo? Což samozřejmě jako by blbost, protože jako taky jsem člověk a taky mám právo se nějakým způsobem cítit. Nejhorší to pak bylo ve chvíli, kdy už jako, že ho vyprdli z toho systému a řekli mu, tak teď žij. Protože ta psychika je strašně jakoby jako sesazená a libido vám klesne a samozřejmě kleslo i libido mě v tu chvíli. A to je možná nějaký příklad, který možná se v něm někteří z vás poznáváte, teď už v mém příběhu nebo v Valenčině příběhu. A já ani nevím, jestli jsem to tehdy uměla řešit, to je nějakých 10 let zpátky. Asi jsem to řešila, jak nejlépe jsem jako uměla, ale pamatuju si, jak jsem jako brečela na posteli, protože už jsme potom spolu moc ani nespali. A když jsem jako tak říkala, si připadala nežádoucí vlastně, že jako, že jsem si říkala, ty se prostě nechceš, já nevím, co jako dál vlastně. A byla jsem úplně bezradná a frustrovaná a vlastně vyzývala jsem k terapiím a tak, ale vlastně nevěděla jsem, co s tím a možná jsem se v tom zapomněla vlastně napojit sama na sebe. Že jsem se to snažila jakoby řešit analyticky, ale zapomněla jsem se napojit sama na sebe. Tam je jako asi důležitý to zjištění v tu chvilku, že když ti klesne to libido a u nás taky samozřejmě nebylo. Jasně. Takže jsou ty jiné cesty, jak tu intimitu budovat, ale v tu chvilku prostě nevíš, je vlastně strašně těžký tam jít a je to hodně o té vědomé práci si říct, tak dneska si dáme masáž. Nemáme na to ani jeden chuť a dáme si tu partnerskou masáž. A třeba něco bude. A potom jsme třeba spolu leželi jenom v obětí. A to bylo jako nejvíc. A dovolili si třeba vzájemně plakat, protože jsme oba dva byli v té bolesti. A i když jsi ten pečující, tak jsi v té bolesti též, že? A je to hrozně těžký. A opravdu ten tlak, který se prolíná všemi tématy v sexualitě, je jako věc, kterou bychom měli odehnat, sundat jako brnění a dovolit si být jako nahej v té autenticitě, protože to vlastně je asi to největší, co sama pro sebe i pro budování silného partnerského vztahu můžeš jako přinést na to pole, tu autenticitu. A pokud tam někdo pro to nebude jako ready a neustojí to, tak to tak jako má být a přijde někdo jiný, ale tohle jsou možná ty věci, které přichází trochu s tím věkem a se zkušenostmi. Tohle jsou možná ty věci, které snadno neotevřeš ve 20. A někdo jo, někdo je tak jako zdatný, že ano. Ale jako znalost sama sebe, ne fyzická, ale ta duševní, si myslím, že je vlastně hrozně důležitá a je to velmi jako důležitý aspekt spokojeného sexuálního života. Jo. To není o honbě za orgasmem, že prostě bychom si to potřebovali nějak přesměrovat, že prostě ta intimita není o honbě za orgasmem. Je to hezký, jako jako je to hezký, je to super. Je to všichni fajn. to milujeme. No jasně, jako a tam to uvolnění a to jde, ale že vlastně je to o tom nějakém sebepoznávání, sebepéči a o blízkosti asi. O intimitě sama k sobě, jako ostatním, je to tak? Jako. A to můžou být momenty, kdy prostě jedeš s někým v tramvaji a podíváš se mu do očí. Hele, je to hodně o tom otevřeném srdci. A nekoukáš do toho mobilu. Je to tak, no. Jako, nebo řekneš prostě nějakému random člověku tady prostě ve Starbucks ve frontě dobrý den, já nevím. Je to tak, no. A potom si můžete zkusit cvičení, který právě Zuz mě nedávno naučila, to je tak kouzelný cvičení. Povídej. V každý jako moment dne, kdy prostě začneš myslet na svou jóny. Prostě jdeš, jo. Teď jsi v pozornosti ve své vagíně a užíváš to. A jako zkusit to někdy. V jaké energii půjdeš potom po ulici? Jako, že začneš zářit, nebo začneš být smyslná. Začneš prostě myslet na svou jóny. Začneš na ní prostě myslet. Hodně. A ty tu energii jako přesuneš tam a jdeš pořád a díváš se lidem do očí, ale myslíš na svou
kapičku. A to je jako boží. A tam je ta šťavnatost a tam je ta radost. Jako. Je to moc hezký cvičení si jako takhle zvědomovat vůbec to naše tělo a ty brány k té rozkoši. Nejenom instantní zrušení. Protože o tom to není. Měli bychom vždycky chtít víc. Krásný. To je krásný takový závěr toho dnešního povídání. Ještě něco, co by si chtěla, aby si z dnešního podcastu posluchači a diváci vzali. Já jsem jenom moc vděčná, že jsme to zvládli překlopit do té hlubší roviny, protože opravdu takhle, jak já vnímám skvirtování a ženskou ejakulaci. Takže za to ti moc děkuju. Já ti moc děkuju, že jsi přišla, za tvoji otevřenost a hodně jsem se dneska naučila. Fakt to neříkám po každém podcastu. I když jsem si spoustu věcí už nastudovala dávno, nebo dneska s chatem GPT. Skvělý pomocník, někdy si, ale neanalyzujme se. No. Je to fakt jako jedno. A já vždycky na závěr říkám svoji oblíbenou větu, takové motto tohoto podcastu, že to pravé zrušení začíná tam, kde končí naše komfortní zóna. A já si myslím, že tady to prostě platí dvojnásob, trojnásob, čtyřnásob a jenom tam dodám v bezpečí. Bezpečí tak, aby vám bylo dobře. Přesně bezpečí tak. Je tam vždycky důležitý. Neměla by to být zóna stresu. Ne. Takže se vyhypujeme někam, kde nám není dobře. Je to za našima hranicema. Proto prostě Diva Dive. Proto prostě Diva Dive. Takže divadive.cz a to samé na Instagramu. Takže si určitě Alenku a její kolegyni, která je teď někde jinde, určitě si nás poslechne. Tak tam je najdete, takže jedna z nich vám bude odpovídat. A Děkuju. Takže mějte se krásně. A přeji vám hodně mokrých chvil, ženy. Skvirtujte. Skvirtujte. Ahoj. Aerofest podcast.